То е вот оно, сокер. То е мас. Jo, kam ti utekla? Už znovu utočí, ano. Ano. Několik zápasnických chvatů. Ty byly stará baba, jak si vyhraje s prckem. Ale myšku má jej. Teď už jen prcek vyrazí do útoku. A jasný, já to věděl. Já to věděl. No, vidíš. Tak, co bude? Konec, jo? Aha. Tak nic, no. Ber čase na myšku. Jenže myšku chce i ta druhá. Až ještě zuby jsou venku. Pozor, drama. Drama vrcholí. Ano. Berča takticky nastavuje prdel. Tě půlka ve stínu, půlka ty vole, běžte se prat. Tak. Útok. Ne. Ha. Berča se skovala. A hodlá vyrazit z zálohy. Teď se navyčkává. Tamhle. Co tam dělá? Kde seš, ty strašidlo? Tamhle. Je konec bitvy. Bych řekl. Tak. No jo. No jo, ahoj. Ovšem pozor, přátelé. Ano. Nestíhám. Nestíhám kamerovat. Daisy nevyrazila ze zálohy. Kam se sere televize? Korta naše. Tohle divadlo. Ani.
Калькулятор. No, to je dobrý tohle. To je fakt dobrý. Detail bitvy. To je spíš taková česká strkaná. No to se... Já si toho nechci už dát, veď. Beru no, no to jde. To jsou věci. Myšku má... Myšku má beruja. Ne, myšku má rydina. Aha. Už je to tady. Mela. No, holky tady mají. Co hezký. Výběh. A nedám, Myško, nedám. A už ti ukradla. Jenže nedá pokoj, ten pokušitel. Ten prst malej. Dáme. A opět útočí. Žena takticky nastavuje zadní část, ano, že před ní má bod zájmu, myš. Ta myš je, prosím, umělá. I když kocour nosí čerstvý, to zase jako... No jo. Berča číhá, ano, ano, výborně. A útok přímo. Musím si přitáhnout. Šmute. Oni se pohybují rychlejc, než já tady kameruji. No a takhle to vydrží třeba. Hodinu. Pak padnou. Na sluníčko hezky, no, jak jinak, že jo. Co tam vyvádějí? Co je? Co to je prdle, no? No. Končíme přenos. Nastalo příměří.